Ona mluví takhle, no. Jako. Přitom ona, jako moje matka je temperamentní, tak teď už je klidnější, že je starší, ale... A je ta písnička, když se zamiluje Když kůň. se zamiluje kůň No. a dál to neví. A jak to tam bylo? Teď jsme to zpívali. No, to je právě, že jste to tolik... Běž lichotit vězdě a mazej a neptej se. Furt na to čumíš, běž, pane bože. To není možné. Ježíš, dej mi pokoj. Nedám ti pokoj. Ale bych chtěla furt pokoj. Jo. Nechtěla by si náhodou ložnici? Cimru, naše cimra zděs. Naše cimra, jo. Naše cimra zděs. Naše cimra zděs. Slunce, seno. Hele, jdem, já už to. Po Takže jednom. Já vím. No. Vím. Tak má být první Pavlína. Já vím. A pak si Vlado, ty. A pak až ty. Romana. No. Tak po jednom. Nebudeš tam, doufám, s ní. Co? Jdeme my dva naraz a ty pak třetí až. Jste se rozhodli dělat úkoly společně? Ne. No vidíš to. Akorát si nepamatuju ten text. No, žádný hvězdy nejsou. Tak to je teda... No, vybírám si hvězdičku. A? Takže hvězdičku moje milovaná, nevyhasni mi předčasně, dej mi sílu do finále. Dopřej mi aspoň špetku. Dopřej mi aspoň špetku štěstí, energie, no a hlavně ty síly, psychický i fyzický. Protože proč? Protože jsi moje hvězdička milovaná, já tě mám ráda, já tě miluju, jsi krásná, žlutoučká, bíloučká, krásně svítíš. No, tak snad. Tak a teď ti zaspívám písničku. Když se zamiluje kůň tou koňskou láskou, když se zamiluje kůň, na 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 na, ta jeho klisnička, ta má očička, na poli se vídají, když se zamiluje kůň. Když se zamiluje kůň tou koňskou láskou. Když se zamiluje kůň, na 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 na. Tak čau.